Prima uvádí Láska, děti a rodinné štěstí. Naschledanou. Tak, běž, hop. Už se na ně těšíš, co? A ne, že se mi radostí počůráš. Ahoj, Nancy. Tomasi. No. Mám radost. Tvá pavorština už je dobrá. Ahoj, Máčko. Díky, ta je ale krásná. Tolik si mi chyběl. Srdečně vítej doma. Bílá Afriča. Naše rodina je konečně kompletní. Někdo ještě chybí. Ahoj, Semle. Konečně se poznáváme. Koukni, přinesl jsem ti něco z letadla. Houska pro Semla. Nevadí ti, že se jmenuješ jako bavorská houska? Je tu fakt hezky. Spousta kráv a ta pole. Ty krávy mají stejnou barvu jako antilopy v Namíbii. Tak tohle je tvůj nový domov. Super. Je hezké být zase tady. No, tak pozor. Semle. O, oh, naše vlastní jezírko. To je krása. Páni, plovoucí kytky. To jsou lekníny. Ty jsou ale taky hezký. Ale u nás je to vlastně plevel. Jak to? Jsou to bylinky, pampelišky. Tvou bylinkovou zahradu jsem přeci jen ty poslední 3 měsíce trochu zanedbával. To nevadí. Teď jsem tady já. Náš malý zahradník, hm? Chceš říct náš velký syn. Ukážu ti tvůj pokoj, jo? Tak, Co se tu stalo? Vyzdobila jsem to. Překvapení! Ty jsi ale vyrostl, co jsme byli v Namíbii. Ahoj. Ahoj. Taky pořádně zesílil. Chyběli jste mi. No ty nám taky. Jsi pořád opálená. To ještě z Namíbie. Jak se ti to líbí? Tady se ti snad nebude stýskat. Já nemyslím, že se mi bude stýskat. Aha. Tak pojď vybalovat. Dej mi to. To je pro tebe. No ta je ale parádní. No, není ode mne, ale od Antonie. Je krásná, děkuju. A ještě tohle. Pítr. Jo, hezký. Moc. Teda s tou kabelkou a v tomhle plášti vypadáš jako zebra. A tyhle jsou pro vás. Díky. Páni, ty jsou krásné. Díky, Nancy. Taky pro tebe něco máme, Karle. Ano, tak prosím. Jsou cool. Jo, teď budeš vypadat jako pravý bavor. No, zebra bohužel už zas musí jít. Co? Jo. Doprovodím tě dolů. Jsou vážně moc je krásné. Je trošku podobná i té tvé namíbijské sestře. Myslíš, Idovu tam měla kliniku pěkně pod kontrolou. Mám ještě rande. A chápu. Za ty 3 měsíce, co jsem tu nebyla, se nic nezměnilo. Tvůj namíbijský správce po tobě pěkně truchlil. Pítr byl skvělý, ale byla to dovolená. Víš, je to teď jinak. Jsem fakt zamilovaná. To je teda překvapení. A tvůj bývalý, tedy chci říct, doktor Leitner je bývalý?
A moje zástupkyně, klape jim to? Taky konec. Ty a tvoji muži. Ale Štefan je muž mého života. Tak takhle tomu teď říkáš? Jo, vážně, vážně. Hezký večer. Však váš syn půjde do postele. Ahoj. Čau. Čau. Vy už taky jdete? Ano, nejdřív se tu pořádně usaďte. A nás se stejně tak rychle nezbavíte. Teď jsme prarodiče. V podstatě. Měj se, tak zítra. Tak zítra. Jo, takže měj se. Měj se. Tak. Oh. Koukej, jsou mi. No krása. Ale ten pokojíček se ti nelíbí, je to tak? Helena to určitě myslela dobře, ale skutečný zvířata mám radši. Nejradši mám fotbal. K čemu by taky pavor potřeboval lvy, že? Víš co, zítra to předěláme, jo? Mám pro tebe překvapení. Jo? Mhm. Pod námi je klinika, kde s Antonií pracujeme. Je větší než naše v Namíbii. No jo, v Německu taky žije mnohem víc lidí. Víš ještě, jak se skládá? No jasně. Myslíš, že se ti to bude líbit? A jak? Doděláme to. Antonie čeká s večeří. Padnul do postele a okamžitě usnul. Není divu. Po dlouhém letu a všem tom vzrušení dneska. Už jsem ti pogratulovala k tvému skvělému synovi? Ne. A co se čekalo s takovým otcem? Pravda. Bohužel musím pracovat. Bohužel. Teda... Kdybych nevěděla, jak to je. Člověk by řekl, že jsi ženatý. Uvidím tě zítra. Jedno ti řeknu. My se... určitě neviděli naposledy. Čau. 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 Muži mého života. Práce v tamní škole mě opravdu moc bavila. Po mém odjezdu se stala matka samoživitelka, viď? To jo, ale měli jsme s Nahasem spoustu času pro sebe. Moc jsem ti nechyběl. Chyběl, samozřejmě. A Nahas se s tebou pěkně vytahoval. Vážně? Už se ozvali ze sociálky? Jo, mají příznivý posudek z Namíbie. A už za 2 týdny bude adopce soudem definitivně schválena. Co? Až za 2 týdny? Jo, je to rutina, Antonie. Potřebují stanovisko od místní sociálky. Aha. No jo.
Vlastně je to dobře, že se tak starají o jeho dobro. Kvůli tomu se nám ohlásil pan Winter. Přijede sem pozítří v 9 hodin. Chce nás poznat a všechno probrat. Dobře. Už se nemůžu dočkat, až bude Nahas i oficiálně naším synem. A taky se těším do práce. A na své kolegy na klinice. Taky jsi jim chyběla. Jo? Ale mě mnohem víc. No to doufám. No to doufám. Hádám, že jsi tu snad jediný v kožených kalhotách. Vždyť jsem vám to říkal. Kroj se nosí jen při zvláštních příležitostech. Ale vždyť tohle to je příležitost. To máš pravdu. Dobré ráno, Brenner. Hellman. Dobré ráno. A ty budeš Nahas, hm? Jo. Vítám tě. Jsem Brenner, tvůj třídní. Zdravím. Matika a Tělák. Vítej v Schenbachu. Půjdeme? Ahoj. Žena a Nahas byly 3 měsíce každý den spolu. Je těžké se rozloučit. To dobře chápu. Pojď na Hasy. Spolužáci se na tebe těší. Dobře. Fajn. Nemám radši jít s tebou? Antonie. Ne, to je dobrý. Pojď. Zdravím. Utište se, prosím. Haló. Tohle je Nahas, váš nový spolužák. Nahasy, chceš si ve třídě vybrat místo? Jo. Chceš sedět vedle mě? To není špatný nápad, co? Jo. Jak kouká, co? Tak už si prosím sedněte. Odkud asi je? Co myslíš? Ahoj, já jsem Paula. Hezký, já jsem Nahas. Kožený kalhoty už nejsou in. Takže, vyprávěl jsem vám, že Nahas pochází z Namíbie. Jo. Nahasi, nemáš chuť nám trochu povyprávět o svém domově? Tak jo. V Namíbii nežije tolik lidí jako tady v Německu. Někdy, když jsem ráno šel z domova do školy, nikoho jsem nepotkal. Kromě žiraf, zeber a někdy gepardů. A ve škole jsem se učil i německy. A staral jsem se o zahradu kliniky lékařů po celém světě, kde jsem také poznal své rodiče. Hned ti můžu představit Anu. Ano, smím ti představit svou ženu. Dobré ráno. Těší mě. Vím, že jste mě dobře zastupovala. Teď se o práci podělíme. Jsem ráda, že tu můžu zůstat. Já už musím. Naschle. Ahoj, Markusi. Ahoj, Antonie. Konečně zpátky. Dobré ráno. No? Spálená země, co? Jo, od našeho rozchodu má se mnou Anna problém. Snad, aby si pro jednou našel ženu, co nepracuje na klinice. A kdy to mám udělat? Jsou komplikace? Ani ne, císařský řez a prvorodička. Můžu se podívat Ahoj. Na pacientky. Přeji hezký pracovní den. Antonie, ještě štěstí, že jsi zpátky. Simone. Petra má stahy. A je teprve v 34. týdnu. Neviděli jsme se celou věčnost, Frony. Ahoj, tak Petro. My jdeme na vizitu. To neřeknu ti jedno, jsem tak ráda, že jsi zase tady. Převez mi to, já už nevím, kde mi hlava stojí. Náš pošťák mě dohání šílenství. No, kde jste nechali svou Simonu? Je u babičky. Pěkně ses nám zakulatila. Jo, taky jsem jedl za dva. Jo, ty taky. Tak se podíváme, proč má dítě tak naspěch. Žádný strach. Nemáš se čeho bát. Jsem u tebe. To vidím. Ruka se ti třese jako mixer. Když se uvolníš, tvé dítě bude taky klidnější. Simone, sedni si někam. Všichni jsme z tebe nervózní. Simone, prosím.
Hrozí nám se čestný porod? Nejdřív se podívám. Toto vůbec nevypadá špatně. Vidíš? Dopadne to dobře. Jo, tohle je prostředek, co snižuje stahy. Hm? A to má zdi pak dálek na podporu vyvinutí plic u miminka. Kdyby se přeci jen rozhodlo, že chce na svět dřív, bude na to vyzbrojené. A Tomas by u porodu byl taky. Tady budeš brát, no, ty ne, 5 globulí, jo? A pro jistotu zůstaneš u nás, jo? Měla by ses co nejmíň pohybovat. Díky, Antonie. Za nic. Tomas mi neřekl, že je tu takový schon. Vždyť je to jeho vina. Nebo řekněme, že zásluha. Je ředitelem nejžádanější porodnice kolem jezera. Schneiderová leží na 201. Nemáš tušku? Jo. Někde tady. A navíc po té včerejší noci. Ah, Antonie. Štefan je sladký. Citlivý. A tak sexy. Nevěřila bys, jak moc ti... Běžte na 310. Tady, tohle se musí vyprat. Tobě i nám přeju, abys konečně narazila na toho pravýho. Doteď si ho trefovala jen v 3měsíčních intervalech. To je minulost. Mm-hmm. Hele, když tě vidím tak šťastnou s tou malou rodinkou. Mm-hmm. Nesměj se, ale já bych to taky zvládla. Však ono to dopadne. Heleno, poslyš, co tady postáváš? Za 5 minut ti začíná kurz předporodní přípravy. Tak jdeme. To ona je jako dřív. Jo, protože bez mě nic nejde, tak je to. Musím pro Nahase. Zdravím. Jsem Helena, povedu kurz. Mohli bychom si tykat? Bude to lepší. Takže dáme se tedy do toho. Máte podložku? A kvádr? A polštář? Já nemám polštář. Tak, tady je. Takže, ženy se posadí na paty. Promiňte, že jdu pozdě. V pořádku. Tak, a teď potřebuji spolupráci partnera. Já jsem Sabina a můj muž se taky zdrží. Nevadí, já ho zatím zastoupím. Dobře. Takže partneři sedí tady vzadu na kvádru. A položí partnerce ruce na ramena. A ženy... se předkloní, opřou se o ruce a uvolní pěkně hlavu. Tak. A ženy se přitom zhluboka nadechnou. Ahoj, miláčku. Štefane, konečně jsi tady. Ahoj. No, takže to je Štefan, můj muž. Těší mě. Zdravím. Jestli můžeme? Jo. Znovu se nadechneme a... výdech. Nádech. Výdech. Jak jsi na tom s úkoly? Jsem tady dole. V pořádku. Jak můžu být tak blbá? Co pak se stalo? Ten pan pravý? A ten bídák! Budoucí otec? No to snad ne. Jenže ono jo. Prolhanej zmetek. To je neuvěřitelné. Chlapi, co podvádějí svou ženu, když ta je nejvíc potřebuje. Hrál na mě zamilovanýho starýho mládence. S fobií ze závazku. A pak tohle. S chlapi to fakt neumím. A Heleno. Jo, a jako kmotra jsem zjevně taky nula. Nahas tě má moc rád, ale na plyšáky je opravdu už trochu velký. Budu teď žít v celibátu.
Dřív, než mě chlapi připraví o rozum. Ani flirtovat nebudu. Promiň, ale... Promiň mi, ale tohle ti nevěřím. To nevydržíš ani týden. Leda, že bys šla do kláštera. Jo, týden. Zvládnu to měsíc. Úplně v pohodě. Jo, než ti další řekne, jak máš roztomilé vrásky od smíchu. Ne, Antonie, myslím to vážně. O co se vsadíme? Vsadit se? Jo. No dobře. Víkend v Římě. Kdo prohraje, zaplatí cestu. V Římě je fajn. Mm-hmm. Měla jsem Paola z Říma. Paola? A nebyl to ten, no, ten pekař pici od jezera? Oh. Ne, to bylo jen platonické. Cože? Chtěla ses přece udělat to tetování. Amore mio, papa. Takže platonický. Tuhle sázku mám už vyhranou. Bude ze mě jeptiška. Celý měsíc? Celý měsíc. Ahoj, zlato. Ahoj. Ahoj, Nazi. Ahoj. Koukni na plevelový léčivý byliny. Nejsi unavený? Po prvním dni ve škole. Tak jaké to bylo? Všem jsem vyprávil o Namíbii a o tom, jak jsme se poznali. No. Ale odpoledne chtěl za každou cenu sázet bylinky. Proč se Pampeliška jmenuje Pampeliška? Dobrá otázka. Netuším. Mohli bychom se zeptat bavorského medicinmena. Nebo bylinkářky. Antonie. Podívej. Už mám tvoje pozvánky. Večírek na uvítanou. Skvělý, díky. Jednu dostane Paula. Aha, Paula. Sedím vedle ní ve škole. Je moc milá. No, takže zítra budeme moct vyprávět, jak jsi tu zvyk. Přijde pan Winter ze sociálky. Chce vidět, jak se ti u nás daří. Ale teď umýt ruce, vyčistit zuby a pak šup do postele. Ještě za tebou přijdu. Fajn. Co? Co na to říkáš? O, krása. Dobrý, ne? Mhm. Tomasi? Antonie? Co pak se děje? Ten pán, co zítra přijde. Ano. Nedá ti to spát? Tak pojď k nám do postele, ano? Tak, pojď sem. Nemusíš se dělat starosti. Je to jenom rutina. Jsi u nás a zůstaneš u nás, dobře? Hezké sny. Co teď uděláme, aby se zas usnul? Zhasneme svět. Budeme počítat ovečky? Ovečky? Nebo žirafy, slony, co budeš chtít? Dobře, já začnu. Jeden velký slon. Dvě zebry. Tři žirafy. Čtyři leopardi. Pět gepardů. Šest bavijánů. Sedm antilop. Osm goril. Už je 9, ne. Tomasi, zbuď se, zaspali jsme. Už je 9. To je ten člověk ze sociálky. Co? O ne. Hej, zlato, vstávej. Zaspali jsme, pojď. Omlouvám se, pane Vintre. Nahas včera nemohl usnout a neslyšeli jsme budík. Nahasi, pospěš si, prosím. Hned přijdu. Antonia Helmanová. Kai Vintre. Těší mě.
Jo, zdravím. Musím Naha se rychle odvést do školy. Už jste slyšel. Počkal byste, prosím? Bohužel mám 10 další schůzku, takže to nepůjde. Ale co takhle ve čtvrtek? Ve 14 hodin? Jo, to by šlo dobře. Mně se to hodí. Máš všechno? Ano. Ahoj. Naschle. Ahoj. Tak, jdeme. Ty jsi Naha? Pojď, musíme jet. Těší mě, že tě... Jo. No jo. Tak ve čtvrtek. Ano, jistě. Doprovodím vás ke dveřím. Pane Brennere, dobrý den. Promiňte, ale bohužel jsme zaspali. Jo, to se může stát. Ano. Naha, si běž napřed. Ahoj. Ahoj. V Nahasově případě byste měli být opatrnější. Ano, nezaspali jsme záměrně. Pro děti vytržené z jiného kulturního prostředí není snadné se integrovat. My jsme Nahase nevytrhli z jeho kulturního prostředí. On si přál jet s námi. To vám věřím. Přesto, víte, sám jsem se trochu zabýval tématem adopce ze zahraničí. Má žena a já jsme totiž nějakou dobu měli za to, že sami žádné... Jo... Každopádně jsem toho názoru, že pro některé děti by bylo lepší, kdyby zůstaly ve své vlasti. A Naha s nám sám vyprávěl, že v Namíbii nebyl nešťastný. Jistě, že nebyl nešťastný, ale promiňte, co mi tím chcete naznačit? Paní Helmanová, omluvte mě, prosím, musím se vrátit na hodinu. Jo. Ty jsi nevěděl, že tady škola začíná už v 8? Nech ho bejt. Jo, neboj, sedni si k té tvý holce. Zaspal jsem, jasný? Tobě se to nestalo? Co se tady děje? Naha, si sedl by sis na své místo? Leo, jsi v pořádku? Co? Pojď. Pane Brennere, Nahas je nám... Jo, Nahas mi to může vysvětlit sám. Ha? Tak mi to řekneš po hodině. Teď učebnice matematiky. Ahoj, Karle. Servus, Simone. Jedeš nějak pozdě? Jo. Co se děje? Není ti dobře? Zase se mi motá hlava. No jo, vezmu tě za Petrou na kliniku. Hele, kolo si můžeš vyzvednout později, pojď. Hned to bude, bude to dobře, pojď. Ajajaj. To nebylo třeba, Karle. Ale to nic. No, Karle, co ty tady děláš? Jen si to představ. Našemu pošťákovi se najednou udělalo nevolno, no a tak jsem si říkal, že... Nemusíš si dělat starosti. Petra měla klidnou noc. Díky bohu. O, to jsou nervy, ale na to něco mám. Říkal jsem ti přece, že tady na to něco máš. No. Prosím pěkně a... Já stejně zas musím jet. No, tak zatím, Frony. Nic. Díky, Karle. Tvůj bylinkový šnaps pomáhá, když chceš na někoho zapomenout? No, když ho vypiješ dost, tak jo. Helena skoncovala s muži. Teď žije cudně. A příště mi řekneš, že se bude ženit papež. Nechce ani flirtovat. A pak je čas na pořádný hlt mého šnapsu. Ha? Teď se budu starat o důležitý věci v životě. Co se děje? Udělalo se mi špatně. Kdybych nevěděla, že to nejde, řekla bych, že je v tom. Máš ty samé symptomy. Snad bychom ti mohli prověřit hladinu hormonů. Vážně? Jo, pojď. Jen pomalu. Díky. Já a těhotnej? To je snad jen vtip. Teď stiskni.
Jistě si nejspíš neslyšel o Kovát syndromu, jinak solidární těhotenství. Při něm se hormonální hladina muže v podstatě změní tak jako u jeho ženy a začne mít také těhotenské symptomy. Já vím, že jak se na dítě těším a jak se bojím o Petru, možná trochu přeháním, ale solidární těhotenství? Ačkoliv moje břicho... Co udělat ultrazvuk? Ne, to fakt nebude nutné. Počkáme, jak dopadne vyšetření krve, No jo. No tak, nahraj, dělej, kope! Nahasi! Pozvala jsem Lily a Johannese. Díky, že mi pomáháš s rozdáváním. Oh, ty jsou tak hloupí. Co to děláte? Zbláznili jste se? Neslyšel jsi o letácích? Myslíte, že jste vtipný, co? Rozhodně víc než tvůj novej kluk. Ani fotbal hrát neumí. Pojď, občas mu to vynechává. Jestli je tohle vtipný, tak jsem rád, že já nejsem. To je můj táta. Ahoj. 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 Ahoj, krásku. Ah, dobrý den. Gesina Millerová, 37 let, 36. těhotenský týden. Stěžuje si na bolesti v krku a v břiše. Jak je vám? Celá hoříte. Už týden jsem nachlazená, ale teď mě to začalo všechno bolet. Přijmeme vás. Mám strach o dítě. Postaráme se o vás. Jak se dnes daří vašim krásným vrázkám od smíchu? Díky. Zdravím. Dobře. Doktor Leitner. Zdravím. No, milá kolegyně? Pořád stoupá. 39,8. Hned vás vyšetřím. Má silné bolesti končetin. Nadechněte se a vydechněte. Manžel o tom ví? Ano. Volala jsem mu, je teď v Miláně. Dorazí co nejrychleji. 3 měsíce jsme se neviděli, protože jsem ještě donedávna pracovala v Nigérii. V Nigérii? Jsem etnoložka já. Tam studuju religiózní rituály Jorubů. Horečka Lasa? A není to hemoragická horečka? Virové onemocnění doprovázené vnitřním krvácením? To je extrémně nakažlivé. Rozhodně. Zatím jde jen o podezření. Ale musí být evakuovány všechny tamty pokoje. Oddělení bude uzavřeno. Informuj Institut tropických chorob. Udělám to. A zavolám Tomasovi. Jestli mám pravdu, není v nebezpečí jen matka a dítě, ale i všichni, kdo přišli s pacientkou nějak do kontaktu. My zůstaneme u ní. Jste si jistí? Už se těší, že bude se svým bývalým v tak stísněném prostoru. Nemůžu se dočkat. Bože, Heleno. Netrap se tím. Zvládneme to. Frony? Horečka Lassa. Vyskytuje se ve většině západoafrických zemí a především v Nigérii. Virus se šíří kapénkovou nákazou, sliznicí a krví a končí to je záchranka, takže? Asi před 2 hodinami k nám dorazili 2 záchranáři. Musí okamžitě do Antonia Helmanová, dobrý den. Mýchově, klinika u jezera v Schenbachu. Je to institut Roberta Kocha? Tak, tady máme něco sladkého. A prosím? Jednotočený. Točené, ano. Točené pro pána. Hrával jsem taky za FC Schenbach. Bude se ti to líbit. Dnes ti není do řeči? Karle? No? Kdy tvůj zeď dorazí? Však on přijde. Dobrý den. Máme tu těhotnou pacientku s podezřením na horečku Lassa. Ano, Institut pro tropické choroby je informován. Určitě. Počkáme, díky. Tak Tomasi, vezmi to. Antonie? Samozřejmě.
Hned jsem tam. Mohl bys počkat u Karla, musím nerychle na kliniku. Žádný problém. Fajn. Karle! Ano? Můžu ho tu nechat, mám něco na klinice. Jo, jasně. Počkej tu se sem. Jo. A ty se najíš na hasi, dobře? Omlouvám se, mám na spěch, promiň. Běžím. Tak co? Tady. Není to jako skutečný ochranný oblek, ale lepší než nic. Víc jsem ve skladu s katastrofickou výbavou nenašla. Musíš si teď převzít mou službu. Jak je pacientce? Čím dál tím hůř. Snad brzy dorazí a odvezou ji speciálním vozidlem. Já zrovna telefonoval s Velerem. Kdo je to? Šéf institutu. Aha. Můj kolega ze studií. Říkal, že horečka Lasa má u těhotných agresivní průběh. Co to znamená? 80% přijde o dítě. Markusi, srdeční ozvy dítěte se zhoršují. Tak ho musíme porodit. Co myslíš? Císařský řez při hemoragické horečce představuje enormní riziko infekce. Pro zúčastněné. Udělám to já. Nepřichází v úvahu, si otec rodiny. Převezmu to, budu operovat. Zvládneme to vůbec ve dvou? Vlastně ne, ale co nám zbývá? Doktore, pojďte prosím, paní Fogtová začíná rodit. Já. No, Semile? Jak se vede? Já tomu nerozumím. Zlomky nejsou tak komplikované, jak to vypadá. Dávej pozor. Dej pozor. Mám tady 8 lahví, jo? 2, 4, 6 a 8. To je celkem 8 osmin. Takže jeden celek, jo? Ale to je přece 8 lahví. Ne, to ano, ale teď si jednu lahev odmysli. Wernere, pojď sem. A tu nejsou úplně zbytečně. Děkuji ti, tchane. Tak, a teď dávej pozor. Kolik osmin tu ještě zbylo? 7 lahví. Jo, to je zcela správně. Ty... Platím, prosím. Ano, jo, hned jsem zpátky. Rozumíš tomu? Tak, prosím, to tedy dělá 12,80. Myslíte si, že pivní zahrádka je pro dítě vhodné místo? Díky. A vysvětlování domácích úkolů za pomoci lahví s pivem také nelze nazvat jako pedagogicky smysluplné. Co je vám do toho? Víc, než si snad myslíte. Teď poslouchejte. Já jsem víceméně v tomhle hostinci vyrostl, jo? A vůbec mi to neškodilo, naopak. No dobrá. Servus. Chytrolin. PDA už zabírá. Žádný strach, nic neucítíte. Uděláme maximum. Tak začneme. Skalpel? Ještě to cítíte? Tak já začnu. Držet. Silně krvácí. Musím to krvácení zastavit. Břišní roušky. Paní Millerová? Krevní tlak klesá. Paní Millerová. Omdlela. Transfuzi krve. Infuzi naplno. Strašně silně krvácí. No? Matka i dítě žijí. Díky bohu, malý zázrak. Ale jejich stav je stále kritický. Tady je všechno v klidu. Pacientky jsou přeloženy a nevypukla panika. Ti vypadají, jako by chtěli přistát na měsíci. Dobrý den. Dobrý den. Bastian Weller. Doktor Hellmann nás očekává. Prosím, pojďte za mnou. Simone,
V tvém stavu by ses neměl moc rozrušovat, ano? Promiňte, můžete mi říct, kde leží Gesina Millerova? Jste její manžel? Ano, jedu přímo z letiště a rád bych viděl... Počkejte chvíli. Běžte chodbou rovně a pak doprava do staré části budovy. Díky. Jo. Vaší paní a dceři se daří adekvátně. Dceři? Ano, máte malou holčičku, tak pojďte. Ano, mám to před sebou. Ano, postarám se o to. Ahoj, Tomasi. Bastian, moc rád tě vidím. Ahoj. Ahoj. No, nedotáhnul si to moc daleko. Z geografického hlediska. Jsi vtipný jako na univerzitě. Posaď se. Díky. Ale ty přeci odsud pocházíš, ne? No jo, ty jsi nikdy nebyl zrovna dobrodruh. Na rozdíl od tebe. Proto vedeš Institut tropických chorob. Přejdeme k podstatnému. Přesně. Takže pokud se podezření na horečku Lasa potvrdí, odvezeme pacientku k nám. Pak se tu zas můžeš dál starat o těhotné matky. To nepřichází v úvahu. Matka i dítě jsou v kritickém stavu, oni by to nezvládli. Jsi gynekolog, Tomasi. Nemůžeš tu zajistit, že neohrozíš své ostatní pacientky, když si je tady necháš. Matka a dítě nejsou schopní převozu. No, tohle rozhodnutí budeš muset nechat na mě. Kde je najdu? Oddělení 3. Věděl jsem, že je chyba, že zůstala v Nigérii tak dlouho, ale visí na své práci a chtěla ji dokončit. Tomu rozumím. Ani vy, ani vaše paní nenesete žádnou vinu. Ale když, jestli to teď chci říct... Pane, můžete si být jist, že děláme vše proto, aby to vaše paní i vaše dcera ustály. Přeji vám, máte dceru. Je tak krásná. Ano. A je silná. Tak jako vaše žena. Je má dcera taky nakažená? To ještě nevíme. Zařídím, aby vám byly dopraveny tyto ochranné obleky. Díky. Ten svůj si oblečte hned. Jo. Semle, svůj klacík. No, užili jste si to spolu? Ahoj. Karle, díky, že ses odpoledne postaral o Nahase a o Semla. Podívej, Antonie, Karl mi ukázal, jak se vyřezává. Aha. A taky mi pomohl s úkoly. Jo, ale obávám se, že jako učitel matiky jsem celkem selhal. Už si dal Karlovi svou pozvánku? Na ten večírek? Ne. A co fotbalový trénink? Představ si to, on teď už do mužstva nechce. Cože? Pořád to jde přečíst. Jo, stejně přijdeme. Chtěl jsi přece... Ahoj. Ahoj. Včera ještě strašně moc chtěl. Jo, fotbalisti mají svoje nálady. U Beckenbauera to jistě bylo stejné. Půjdeš dál? Musím se starat o pivo. Dobře. Ahoj. Pojď se mnou, pojď. Skutečně je to horečka Lasa. Je. Co bude s doktorem Leitnerem a s Helenou? Jsou taky infikováni? A dítě? To ještě nemůžu říct. Nemají žádné symptomy a vzhledem k inkubační době musím ještě provést testy v naší laboratoři. To tady v těchto ochranných oblecích nemůžu. Teď ne. Hned se ozvu. Já. Tomasi,
I když je stav matky a dítěte skutečně kritický, všichni čtyři podstupují enormní riziko, pokud budou dál zůstávat na tvé porodní klinice. Nebojujeme každý den s nemocemi, jako je horečka Lhasa. Ale jsme specializováni na péči o rodičky a jejich kojence. Obzvlášť, když se nacházejí v kritickém stavu. To jste taky? Tak dobře. Pokud někdo na klinice přijde k úhoně, neseš za to zodpovědnost. Samozřejmě. Ahoj, malá. To je dobré. To je dobré. To je dobré. Mišku. Ahoj. Ahoj, malá. Kde máš rukavice? Oh, zlatíčko moje. V kantýně si kvůli nám vážně dali záležet. Ale já nemám chuť. Dítě potřebuje kožní kontakt. Ano, ale slzami se virus může přenést i na tebe. Co když jsme už dávno infikovaní? Na to nesmíš ani pomyslet, zvládneme to. Přesto bys neměla podstupovat zbytečné riziko. Ta nemoc není žádná legrace. Ale pokud tě to utěší, s žádnou bych tu nebyl zavřený radši. A pokud jsme infikovaní, tak... To zní jako vyznání lásky tváří v tvář smrti. No, teď upřímně. Ani jeden z nás nemá šťastnou ruku, pokud jde o vztahy. Moment, teda já jo. No, tedy to ty jsi mě opustil kvůli jiné, se kterou už taky nejsi. Tedy, když Bůh rozdával věrnost, tak se na tebe nedostalo. To říká někdo, kdo byl třikrát ženatý? Jo, uznávám, nemluví to v můj prospěch. Já se bojím, že něco propásnu. Spíš se bojíš někomu důvěřovat. Víš, já zrovna měla... Aniž bych to věděla, aférku s ženatým mužem podváděl svou těhotnou ženu. To je hořký. No, myslím, že pokud jde o lásku, jsem totálně mimo. A teď chci dát na čas od chlapů ruce pryč. To mi přijde jako velká škoda. Tedy dokud tomu budoucímu otci nezakroutím krkem. Můžeme být kamarádi, ne? My dva? Jo. Lidi, co se tak nějak mají rádi, občas spolu zajdou na pivo a můžou si spolu povídat a... A nic víc. Fajn. No a když myslíš? A existuje na to návod? Když už nic nejíme, tak se aspoň můžeme napít. Kámo. Na zdraví, kámo. Dobré ráno, pane Winter, tady Hellman. Ano, jo, moc mě to mrzí, ale tu dnešní zkoušku musíme odložit. Jo, ne, má žena a já dnes nemáme čas. Musíme být na klinice. Výjimečná situace. Nahasi. Ano. Já vím, že je důležité si o Nahasovi promluvit, ale jak to vypadá zítra? Nahas pořádá večírek na uvítanou, snad by se přitom mohla najít příležitost v klidu si promluvit. Jo? No výborně. Tak zítra. Díky. No? Těšíš se na svůj večírek? Je ti dobře? Jo, jasně. Něco ti přeci je. Zapomněl jsem si zbalit věci na tělák.
pro moje zlatíčko. Dobré ráno, Antonie. Dobré. Co to s tebou zase je? Na to máme vysvětlení. Mám výsledky tvého vyšetření. Antonie. Máš silně sníženou hladinu testosteronu, ale za to máš v krvi stopy prolaktinu. To je hormon, co řídí ženský cyklus a tvorbu mléka v prsou. Jsem solidárně těhotný. To snad ne. Nemůžeš to nechat radši na mě. Zlato, já přeci sám nevím. Ber to pozitivně. Simon je zkrátka velmi empatický na rozdíl od jiných mužů. Proto má teď ty těhotenské symptomy. Jestli za mě vezmeš i porod, tak jsem pro. No, to nechám radši na tobě. Tady. Díky. Srdeční ozvy jsou zase v normálu. Dech je taky v pořádku. Probírá se. Nevyděste se. Všechno je v pořádku. Jak je vám? Co moje dítě? Vy i vaše dcera máte to nejhorší za sebou. Ale ještě si ji nemůžete pochovat. Pořád hrozí nákaza. Ahoj. Ahoj, Sofie. Přijel manžel? Čeká venku. Dojdu pro něj. Tak to jsou dobré zprávy. A jak je tobě? Až na to, že se cítím trochu izolovaná. A co naše sázka? Ani malý flirt s tvým bývalým? Cudnější než je těžka. Budeš muset platit. Haha. No jo. Vypadá to trochu děsivě, co? Jistota je jistota. Pošlu ho teď k tobě. O, Gesine. Včera jsem myslela, že tě třeba už nikdy... Tolik tě miluju. Měl jsem takový strach. Tady je ještě někdo. Moje malá holčička. Dala jsem jí jméno Sofie. Doufám, že ti to nevadí. Sofie je krásné jméno. Nemůžu se dočkat, až vás obě dvě budu držet v náručí. Evelino, prima, super, jen tak dál. Ano, a ještě kousek. Zbytek odpočinout. Koukněte na něj. Ostatní ven z bazénu a odpočinout. Jsem nachlazený. Nejspíš se jen bojíš vody. Sklapni, co pak se nebyl nemocnej? Ty seš ale strašpitel. Ne, jsem nachlazený. Nejspíš neumí plavat. Jsi v pořádku? Jo. Jo? Bože, kdo to byl? Kdo tě strčil do vody? Ha? Nahá si. Musíš se mnou mluvit, jinak se nedozvím, co se děje. Já to zvládnu sám. No dobře. Proč jsi nic neřekl? Nebudu žalovat. Jo, ale Leo tě tam... V Namíbii jsem si s problémy taky musel poradit sám. A nechci, aby se s mou adopcí něco pokazilo. No, ahoj, jak bylo?
Nemusíš mě už vyzvedávat. Můžu chodit domů sám. Dobře. To je ten náš mamánek. Znáš je? Jsou z mý třídy. Platí. Dobře. Poslyš, jo. Kdybys měl s někým potíže, tak bys mi to řekl, že jo? Paní Helmanová, ahoj na Hasi. Pane Vintre, co tady děláte? Právě jsem poprosil Nahasova třídního učitele o jeho zhodnocení situace. Jaké situace? To probereme zítra. Bude tam váš muž také přítomen? No, samozřejmě. To, co tam jde? To je vtipný. Pojď. Fakt vtipný. Běžte prosím dolů na louku, hned budu u vás. Jo, prosím, mi taky. Dolů na louku. Běžte dál, já hned přijdu. Jo, dámy a pánové, dnes bohužel není k dispozici tělocvična. A proto se kurz předporodní přípravy koná pod širým nebem. Aha. Aha, co je s Helenou? Kde pak je? Ta bohužel také není k dispozici. Oh, to je škoda. Chtěla jsem se jí zeptat, jestli by chtěla být mu porodní asistentkou. No co je? Řekla jsem něco špatně? Ne, ne, ale to jistě může být i paní Steinersingrová. Frony. No, Frony, jo. Na mě jste zapůsobila kompetentním a tak zkušeným dojmem. Myslíte? Jo. Ne, ne, jenom zůstaňte u Heleny. Už se s ní znáte a ona umí svou práci moc dobře. Jo. Řeknu jí to, až se vrátí z karantény, až bude zase k dispozici, jo? Tak. No, to je milé. Děkuju vám, že jo, zlato. Dolů na louku a za mnou. Nahasi, co se děje? Tak povídej. Já jsem v pořádku. Hej, nejsou to ti kluci, co... Jestli je ti trapné, že si tu se mnou můžeš jít za kamarády. Leo není můj kamarád. Ne? Tak co máš na srdci? Já... nic. Tak hele, teď už nejsi na světě sám. Tomas a já jsme tady. A můžeš nám říct o všem, co tě trápí. Neumím moc plavat. Neumíš? Oh, to je všechno? No, tak to fofrem změníme. Takhle děláš konkurenci se mluvit. Dělej to, jak jsem ti ukázala. A prsty k sobě. A protáhnout pevně. Jo, tak je to dobře. A nohy taky napnout. Tak je to dobře. Přesně. Je ti to skvěle. Moc dobře. Ještě víc protáhnout. Jo. To je ono. Výborně. Ahoj, Tomasi. Mám pro tebe novinky. Doktor Leitner, Helena ani to dítě se neinfikovali. No, to jsou dobré zprávy. Millerová už je také v lepším stavu. Už je schopna převozu, můžeš jí převzít. Dobře, hned všechno zařídím. A, Tomasi, klobouk dolů. Ty a tvůj tým jste tuto neobvyklou situaci zvládli skutečně příkladně. Díky. Musím říct, že v jednom jsem se taky pletl. Přeci jen se změnil. Brzy přijedu za vámi. Budeme na tebe čekat. Podívej se na maminku. Kdybyste něco potřeboval, tak zavolej. Co, Sofie? Myslím, že to zvládneme. A maminka se brzy vrátí. Helena vás bude občas navštěvovat, aby viděla, jak se daří malé. Nevíme, jak vám máme poděkovat. Měj se, bojovnice. Zůstaň statečná. Držte se. Naschle. Díky. Už běžím. Sestra Frony? Jo, oddělení 4, jo, někoho pošlu. Sestro, to je na oddělení
4. Děkuji. O, oh, naši internovaní. Ahoj, vítejte zpátky. Jo. Vy dva hrdinové. Tak a teď štamprličku na uvítanou od Frony. Na zdravím. Já smím, mám posměně. Jo, jo, můžeš odpočívat. No, no. Radši jsem měl ještě zůstat v karanténě. Takový nesmysl. No. Taky si radši dám kafe. Jo, to budeš potřebovat. Musíš jít totiž na kurz předporodní přípravy. Nemůžu to vzít za tebe. Paní Šubertové se rozjel porod. Jinak to nejde. Obě máme plné ruce práce. Potom budeš mít zaručeně volno. Proč vlastně už roky pracuju pod touhle přísnou saní? Každý jak si zaslouží. Tady, tvoje kafe. Díky. Tak ahoj. Bylo to moc hezké. Aha. Řím. Neraduj se. My jsme kamarádi. Uh-huh. Jo. Lidi, co se mají rádi, co jdou občas na pivo, co spolu mohou ovšem mluvit, ale nic víc. Aha. Uh-huh. No tak... Takže zítra. Ah, ano. A ještě tohle. Heleno, ty ženy na tebe čekají na louce. Minule se jim tolik líbilo, to cvičení pod čirým nebem. Čerstvý vzduch jim jenom prospěje. Jo, a abych nezapomněla. Sabina a Štefan chtějí jako porodní asistentku za každou cenu tebe. Já jim to slíbila. Ten Štefan? Oh. Myslím, že bych taky radši zůstala v karanténě. Aha. Ne. Může si teď prosím stoupnout metr za svou ženu? Ženy se ke svým mužům otočí zády a prostě padnou. A muži je chytí. Ano, správně. Smysl cvičení je důvěřovat. Pro těhotnou není nic důležitějšího, než moci svému muži zcela důvěřovat. Mm-hmm. Tak, zlato, jen padni. Chytíš mě, jo? No jasně. Dobře. Správně. Jo, důvěra, to je to, čeho si žena na muži cení nejvíc. Jo. Dobrý? Ano. Výborně, tak. Díky. Naschle. Heleno, já... Pane Brennere, já to zvládnu. Díky, že Sabině o nás nic neřekla. Já... Prosím. Díky. Jen jsem chtěl, abys pochopila... Můžeš být rád, že tu nejsme sami. Jinak bys to teď schytal. Zlato? Tak. A pak jsem toho lumpa nechala stát. Koukal, jak vyoraná myš? Uh-huh. No, už nebyl tak sexy jako dřív. Když jsem ještě nevěděla, že ten neodolatelný chlap podvádí těhotnou ženu. Všechna čest. Už si celé dny ani neflirtovala. Fakt ani úsměv. Jestli to tak půjde dál, budu muset sázku zaplatit já. Na to se můžeš připravit. Pak ten šok zvládneš. Haha. Všechno v pořádku? Jo, mám se dobře. Jen Nahas je divný. Že by byl tak utrápený jen proto, že neumí plavat, tomu nevěřím. Můžeš mi pomoct? Mám si s ním promluvit? S muži mám zkušenosti. Možná tě poprosím. Sem. Poslyš, vadilo by ti, kdybych se na chviličku natáhla? Ne, jasně, musíš být vyčerpaná. No, ještě klínky. Ale prosím tě, ten Nahasův večírek stíháme. Doktor Helmane? A náš těhotný listonož, co je? Potřebuješ šnaps, nebo ti začaly kontrakce? Mně ne, ale mý ženě. Je mi líto, musíme na Nahasův večírek. Kdo má teď doktor službu? Jon, císařský řez, dvojčata. Podíváme se na ní. Díky. Jsem ráda, že jste přišel, pane Vintre. Díky za pozvání. Ostatní hosté hned dorazí. Nahasi, je tady pan Vintr. Ahoj,
Těší mě. Ze sociálky. Zřejmě to začneme. Taky myslím. Neboj, dítě je v pořádku. Fajn. Má silné srdce. Ještě netlačit, zhluboka dýchat. Zhluboka dýchat. Dala jste si fakt záležet. Vše je krásně vyzdobené. Díky. A váš muž? Kdy přijde? Už by měl být na cestě. Dáte si ještě? Rád. Škoda jen, že nepřišlo víc dětí. Mají zakázáno přijít. No to je mi teda přivítání. Nevadí, nic se neděje. Ahoj, Karle. Servus. Kde je Frony? Mám ti vyřídit, že jim do toho přišel porod. To pošťákovou dítě chce na svět. Oh, yeah. Tak můj muž jen přijde později. Ale to je přeci... Ten chytrolín, přesně tak. To je pan Winter ze sociálky. Oh. Vy se znáte? Známe se z pivní zahrádky, kde mi vysvětloval, že hospoda je vhodné místo pro děti. Nezačínejte s těmou zase. Karle. Váš muž zjevně už opět nemá čas. Dostavte se co nejrychleji do mé kanceláře. Vám to zřejmě nedošlo, je třeba ještě ledacos vyřešit. Přeji pěknou oslavu. Díky. Já něco zmeškala? Tak, a při další kontrakci můžete tlačit. Jde ti to dobře, bude hned tady. Simone, co to děláš? Nemůžu jinak. Pro pánička. Tak a teď rychleji. Simone? Žádný strach, to je jen krevním oběhem. A pořádně tlačit, Tlačit. Je tady, budeš otcem, no tak. Jo. Už vidím hlavičku. Tlačit, pořádně. Kdo takhle křičí, tomu patří svět. Podívej se na syna. Podívej se na svého syna, no. To je přece... Vidíš? Nebylo to tak těžký. Promiň, Antonie. Už jsme byli na cestě sem, ale zadržel nás pošťák. Ahoj. A? Šlo to dobře? Jo, mají zdravého kluka. Petra byla statečná. Na rozdíl od něj. Jo, Simon umí podléhat hysterii. No a co oslava? Parádní. Nechtěl bys spálenou klobásu? Pár jich tu ještě je. Co se děje? Kde je nás? Ve svém pokoji. Jeho kamarádka Paula byla jediné dítě, co přišlo. No, aspoň to umí s holkama, ne? Jak si z toho můžeš dělat srandu? Pan Winter ze sociálky taky nebyl nadšený, že si nedorazil. Máme se k němu co nejrychleji dostavit, protože vám zjevně není jasné, že je třeba ještě ledacos vyřešit. Tomasi, vůbec z toho nemám dobrý pocit. Co když jsme to celé brali až moc na lehkou váhu? Co když nám ho zas vezmou? Antonie, na něco takového nesmíš myslet. V poslední době jsme toho měli moc. I pan Winter proto musí mít pochopení. To bude dobrý. Teď jsme rodina. Hmm.
chtěla jsem ti gratulovat k sladkému chlapečkovi. Díky. No, už pro něj máte jméno? Nikolas. Nikolas. Ahoj, Nikolasi. Jedno ti prozradím. Máš skvělé rodiče. Jak je tobě, Simone? Cítíš se líp? Mnohem lépe. O. Tak nějak lehčí. To jsem si myslela. Tvá krev se sama od sebe znormalizuje. Díky bohu. Už jsem se bál, že teď budu muset kojit. Jen to jeho břicho, to asi samo od sebe nezplaskne. No jo, snad teď bude lepší jíst jen půlku místo jíst za dva. Jo. Bohužel vám musím říct, že momentálně mám pochybnosti, pokud jde o Nahasovu adopci. Co prosím? Převzali jste velkou zodpovědnost, ale oba jste profesně velmi vytíženi. Pane Vindre, jak jste se snad doslechl, měli jsme pacientku s tropickou chorobou. S tak výjimečným případem nelze počítat, že? Nenašli jste si čas, abyste si se mnou promluvili. Pak samozřejmě vzniká podezření, že celou situaci neberete vážně. Nahas je pro nás ze všeho nejdůležitější. A když nás potřebuje, jsme mu k dispozici. To není tak docela pravda. Odkládáte ho v pivní zahrádce. Ale my ho tam nenechali samotného. Byl tam přece pod dohledem svého... A ve škole má taky problémy. Prosím? O jakých problémech to mluvíte? Vyčkejme na vyjádření jeho třídního. Podle něj vyslovím doporučení pro okresní soud. Nahas má skutečné obtíže. Spočívají v jeho nedostatečném zájmu integrovat se do třídy. Podle čeho tak soudíte? No, pere se spolužáky a straní se. O svých problémech nechce ani mluvit. Mně se jen potvrzuje, že není ideální vytrhnout dítě z jeho prostředí. A to musím ve svém hodnocení též zmínit. A co vaše svědomí? Co když kvůli vašemu hodnocení bude adopce zamítnuta? Chcete, aby ho poslali zpět do sirotčince? Víte vůbec, že v rozvojových zemích převládá tendence, že chudí rodiče dávají své děti do domovů, aby byly adoptovány bohatými rodiči a absurdní. Pak měli takzvaný lepší život? Máte tušení, jak tím ty děti trpí? Tohle je přeci předpojatý názor. Nahasovi rodiče přišli o život při autonehodě a už navíc nemá žádné příbuzné. Je to sirotek. A chtěl nás jako rodiče. A my zas jeho. Víte, co se s tím chlapcem děje? A vy to víte? Já vás prosím, pane Brennere. Nemusíme žebrat Antonie. Má se u nás dobře a milujeme ho. A budeme ho chránit, když bude třeba i před pedagogy, co to myslí dobře. Doufám, že jsme pana Brennera proti Nahasovi ještě víc nepopudili. Já toho člověka nechápu. Jak přišel na to, že se u nás nemá dobře? Ani nemá nedostatečnou vůli k integraci. To je nesmysl, něco ho trápí. Musíme zjistit, co to je. Jo. Nahas patří k nám. Ano. A zůstane u nás. Ano. Tak, pěkně se natáhni nohy dozadu. Tak, lehni si pěkně na vodu. Hlavně dlouhé tahy pažema. No? Tak, jaké to je? No tak pokračuj. Nahasi, podívej. Hele, ty plaveš. Gratuluju. No super. Antonie, umím plavat. Víš, Nahasi, to s tím plaváním není tvůj skutečný problém, co? Poslyš, ty pocházíš z cizí země a tak je normální, že se s věcmi vypořádáváš jinak. Vždycky jsou děti, co potřebují čas, než si zvyknou na něco nového. Teda například na nového spolužáka, co je z jiné země. Nemyslím, že mě Leo nesnáší, protože jsem z jiné země a mám jinou barvu pleti. Tak proč? Hmm?
Nesnáší mě kvůli Paule. Co? Takže on žárlí? A co s tím mám dělat? Mám Paulu taky rád. A tímhle se celou dobu trápil? Nechtěl jsem, abyste si o mě dělali starosti, že byste mě třeba nechtěli. Dělám moc problémů. Mám vás tak rád. Nahasi, chlapáka jako si, ty bychom se nikdy nevzdali. Nikdy. Půjdeme si zítra zalétat nebo zahrát fotbal? Lítat. A se mnou už vůbec nepočítat. Ne. Teda. Kdo to? Nahas Hellman? Pro tebe. Pan Winter ze sociálky. Zdravím, pane Winter, jo. My bychom se dnes i tak ozvali. Nahas nám totiž říkal, že... Poslyšte, radši to řeknu hned, nemám pro vás dobré zprávy. Pan Brenner totiž v našem rozhovoru můj negativní dojem bohužel potvrdil. Co to znamená? Doporučím soudu, aby adopci neschválil. Nahas potom bude muset zpět do své vlasti. Cože? Dobré ráno. Dobré ráno, Frony. Tady má ale někdo naspěch dorazit do práce. Popros Anu, aby ode mě převzala paní Šubertovou. Chtěla jsem být za hodinu zpátky, ale nestihnu to. Musíme na sociálku. Ale proč to? Protože nám nechtějí schválit tu adopci. Ten pan Brenner, je to Nahasův třídní učitel, si myslí, že se Nahas nedokáže pořádně integrovat a že mu bude líp zpět ve své vlasti. A to všechno jen proto, že Nahas a ten kluk Leo jsou zamilovaní do stejné dívky. Říkala si Brenner jako Stefan Brenner? Jo. Oh. To snad není možný. Neříkej, že je to tvůj. Je to idiot. Podrž to. Tohle si za rámeček nedá. Tedy já nevím, jestli je to... Víš mi, bude mi potěšením. No dobře, ale tohle pro Anu. No to myslíš vážně? Jsi nejlepší. Hej! To je pro mě. Děkuju. Dva muži stojí na mostě, jeden skočí dolů a ten druhý se jmenuje Klaus. Heleno, ahoj. Co tady děláš? Moc se mi po tobě stýskalo. Měli bychom si přece jen promluvit. A musí to být zrovna tady? Říkal jsem ti snad, že mě to mrzí. Nejde o mé zraněné city. Jde o mého kmotřence, o Nahase. Co? Nevěděl jsem, že Nahas... Na učitele toho víš málo. Například nevíš, že by chlap neměl jít do postele se ženou, aniž by jí řekl, že má závazky jinde. Byla to chyba. Díky. Ženě, s kterou muž strávil vášnivé chvíle, se neříká, že to byla chyba. Jo. Nemluvě o tom, že neexistuje nic nezodpovědnějšího než chlap, co podvádí svou těhotou. Heleno, to a když si charakterově natolik vyzrálý exemplář jako ty, co má jako učitel navíc jít vzorem, myslí, že Hellmanovi se svou láskou, slušným charakterem a péčí vůči svému synovi, za což lze dát ruku do ohně, nejsou dobří rodiče. Ale já jim nech mě domluvit. Pedagog, co nepozná, že Nahas rozhodně nemá problémy s integrací. Nýbrž jen smůlu, že se zamiloval do stejné dívky jako jeho spolužák Leo. Co? Myslíš Paulu? Teda. Víš ty co? Jedno ti řeknu. Určitě jsme se neviděli naposled. Heleno, počkej přece. Martino, musím na chvilku pryč. Zvládneš to sama? Žádný problém. Děkuju. Kam to jedou? Na sociálku. Kvůli tobě bude nás muset zpátky do Namíbie. A
Ale prosím vás, vždyť jsem vám už do telefonu říkal, chtěli jsme totiž slyšet osobně, proč... Proč myslíte, že na Hasovi u nás není dobře? Když jsem chlapce viděl v té pivní zahrádce... Ta pivní zahrádka je neškodná výletní restaurace jeho náhradního dědečka. Nahas nenašel jen rodiče, jež jej nade vše milují, nýbrž na nejvýš funkční síť z náhradních prarodičů a... Kmotry a třídního učitele, který vám chce něco říct. Ano, ale především rozhovor s vámi, pane Brennere, byl pro mé rozhodnutí stěžejní. Jo, mýlil jsem se, pane Wintere. Je mi to líto, já... Měli jste pravdu. Měl jsem tak trochu předpojatý názor. Vlastně jsem nevěděl, co se s chlapcem děje a... Že potřebuje důvěru a čas. Berete své negativní hodnocení zpět? Ano, ano. Nejen to. Jsem si jist, že teď, když jsem poznal jeho budoucí adoptivní rodiče a jeho kmotru trochu blíže, tak jsem pochopil, že všichni společně Nahasovi pomůžou a podpoří ho. A aby se mu lépe dařilo v mé třídě, o to se postarám osobně. No, když je to tak, pak to ve své nové zprávě soudu právě takto sdělím. Vážně? Teď už nic nebude stát v cestě tomu, abyste se stali rodiči. Úžasné. Díky. Ozvete se? Jo? Jo? A... Hned jsem tam. Jsem na cestě. Naschle. Tak tohle si musí oslavit. Ahoj. Leo ti chtěl něco říct. Já... Tak pojďme dovnitř. Tady je ta sladká myška. Blahopřeji vám. Děkuju. Zdravím vás. Lederová, jsem dětská lékařka. Prohlédnu si vaši dceru. Ano. Moc vám děkuju. Ten kurz, co jsme u vás podstoupili, byl skutečně nápomocný. Jistě. Člověk se pořád učí, hm? Ano. Jo. Řeší problém. Oh. Těch mám pro dnešek dost. Proč jsi to udělal? Chtěl jsem ti ublížit. Proč vlastně? Žárlil jsem. Promiň. Podáte si ruku? Pěkně rafinovaná. Je to žena. To byl ten, co jsi s ním... Přesně ten. A ty jsi přivedla na svět jeho dítě? Nemám jen vztahové problémy. Eleno, ty jsi výjimečná a skvělá žena. To jsem řekl jen jako kamarád. Samozřejmě. Leo je vlastně celkem milej. Možná začnu hrát fotbal. Ano. Leo říkal, že oddíl je fajn. No jasně. A když budeš chtít? Pak bychom měli zopakovat tvou oslavu. Hm? Jasně. A pak pozvu celou třídu a celý fotbalový oddíl. Oh. To u nás bude pěkně plno. Hm?
Nebo... Nahas už se opravdu cítí jako doma, co? Mm. Jak se mu daří? Pane Vintre, díky za pozvání. Rádo se stalo. Srdečně vítejte. Teď je to povedená oslava. Ano, tohle je náhradní babička paní Steingassingrová. Těší mě. Mě taky vítejte. Jo, fajn. Něco se vám přinesl. Osvědčení o adopci. Díky. Podívejte. Tak, teď už se vůbec nic pokazit nemůže. My se přeci známe. Ahoj. Vy jste pan... Tak jak se poslyš, vede. Ona flirtuje. Nesmysl. Jsou to jenom... Přátelé. Zatím, jasně. Teď musí hrát i dospělí. Fotbal. Jasně. Tak se do toho dáme. Pozor. Je? Já ho chytím. Tak přihraj. Tady jsem. Jo. Heleno. Musíme si promluvit o naší cestě. Jak to? Koukni. Fotka. Super. Jako důkaz. Tak, dobře prohrala jsem. Přeci jen nebudu jeptiška. Na to až moc miluju život. A může. Jo. Pojď si zahrát. Přidejte mi míč. Pojď. Tady jsem, přihraj. Tady, České znění připravili Ivana Milbachová, Pavel Vondra, Zuzana Ščerbová, Petr Oliva, Zuzana Skalická, Svatopluk Šuler a další. Překlad Blanka Dobrá, zvuk Svatopluk Cechel, produkce Mirka Monsportová, vedoucí výroby Jana Janoušková, vedoucí dramaturg Olga Potužáková, šéf-producent Jaroslav Richter, dialogy a režie Michal Pavlík. Ve studiu Espro Alfa CZ AS vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2018. 18.